Hello všem a vítám vás u osmé epizody hry Horizon Forbidden West, DLCčko Burning Shores. A máme tu poslední let na Yachimovi. Protože je čas ovládnout Sunwinga. Aloy, I'm here. Okay. Water wings are down on the beach. Take your pick. Soon as you get one under control, I guess we'll see if our plan works. Musíme pojmenovat teda novýho Waterwinga, který se bude nějak jmenovat. A protože to je průkopnický, tak ho pojmenujeme Leonardo, podle Leonarda da Vinciho. To bude nejenom o letání, ale i o potápění. Ty jsi nějaký hlučný. Vole, co děláš? Tak pojď, Leonardo, ne, nespírej se. Ečko! Tak, Leonardo získám. Nemáš ten výběr? OK. Ready to... Take this thing to Londres Park? Yeah, but first. My friend helped me make this diving mask. It'll keep you from drowning out there. But what about you? It's okay. I'll be fine. Okay. Počkej, takže Aloy bude zadržovat dech, jo? Nebo má já dvě? Tak jo. Wow. OK, máme chvíli. Jistě FPSka. Aloy, incoming. No, já bych chtěl, ale nemůžu. Jo, dolů. Oh, tak tohle bude mission fail, we will get next time. OK. Já startovat od uložené pozice. Ty vole, která uložená pozice, ale. Protože jako tady jsem rozmrdaný už na kousky, že tam jsem byl v ní... tam jsem byl v mělký vodě. Na mělkou vodu. OK. Takže. My poletíme radši tady zprava. Hej, tady bychom to mohli obletět a dostat se díky tomu, protože tady se nedostaneme do hluboké vody. Tak jo. Hold on. I'll time our dive to avoid the tower's fire. Hope this works. Look out. Wow. I can actually breathe down here. Oh.
shot's getting close. Tak jdeme dolů. Oh, moc pozdě. We're gonna take a hit. Nedostanem. Pokud mě bude Waterwing poslouchat. Tady je totiž hranice mapy a mě to nechce tam pouštět do mě. Že? Here. Thanks. Shall we? Okay, takže jsme se dostali před okay? Poslední obra. Without that mask, I was worried about you. I'm all right. Thanks. Well, we're here. Let's find Londra and put a stop to all this. Nejdřív bych rád sundal tu jeho stanici, ale uvidíme. You seen Walter today? No, he's been locked up in the volcano since the last batch came in. Huh. I swear, looking for some kind of volcano. Maybe we can find Kina there too. Hodíme tam Ringoš, jenž vládne všem do vulkánu. Tady jim všem káže a všichni mě přivedli do temnoty cváže. Slaví proti čistou vodě, jo? Najdi sapku. I hope the last batch don't take too long. I'm ready to descend. What? Yep. Prostě je zabijem. Find another way in. So shit, Tamato. I'll kill for Walter if that's what he needs. Zabiješ Waltera, když se bude třeba? A co kdybych já zabil tebe? Kovový žebřík. Já musím se dostat přes tohle. No, průzkum řekl bych, že bude až potom. Londra Productions. One of his businesses, I guess. Seems like he wanted to have a hand in everything. Útok raptorů, rozvodový soud. Tak ještě nechci teda. Chcem jít teda po této hlavní cestě. Mhm.
potřeba tohleto. Jednoduchý trik. Samozřejmě díky tomu to bude smyslit lepší. I know Fetter. A real bastard, even before Laundra came along. He sure sounds useful, though. Who's that? Průrazný šípy, bastard. A big creature. I think it's a dinosaur. A diviner once told me about them. But what's one doing here? Filmy tady točili jsme v Hollywoodu. T-Rex. I think this was a set for a hollow. All this stuff for something that's not real? Huh. Yep. Okay. Ještě něco zajímavého, tamhle je příchytný bod, což je pěkný, ale asi nepotřebujeme. Takže tady měli i filmová studia, kvůli tomu, že manželka byla herečka. Hele, Allosaurus nebo... Stejdosauři. But they also made an entertainment experience out of the place itself? That's weirdly complicated. Protože brontosaurus je špatný označení, pokud se nepletu. It's a lot of symbols. That one resembles a volcano. Yeah, looks like it's northeast of here. Jo, takže tam fakt jít teďko nechceme. Chci si neřízadnout ten. Beamfire? Did Fetter head in? Yeah. He wants to personally ensure the dome's security until it's time. Sounds like Fetter might be in the domed building. Hey! Marňáci to dostanou. There are enemies nearby. Coast is clear. Is that dinosaur wearing a hat? I think the more something seemed human, the more it helps sell stuff. Interesting tactic. Takže Dino Park tady máte. Pěkně si to uložíme tady v bonfireu. Radši to hodíme na ruční uložení. Jo, takže tady je dom, tady jsme asi začali a tady je sopka. Jo, a tady je ta hlavní brána, kterou jsme nemohli projít. Hej, a dom je tady. Za portál. Hej, ale vážně tohle nedokáže vypáčit? Ach jo. To je moc jednoduchý. Zdálo se mi, že tudy je vles. Jo, zdálo. Vejsej, kde seš.
radioaktivus, jo. Ne ventilace. Ale jak se tam dostat? To by měl být trošku problém, protože nám zablokovali právě toho Leonarda. Ventilace robustní. A tady je... To je dál dozadu? Ne. Tady je to zavřený. Dropy FPS. Vůbec nejsme vůbec hluční. Otevří ventilaci. Tady je loot totiž. Tak, tady dál doleva. Tam jsme už byli. A to je poslední pterodaktyl. Pterodaktyl Reggie. Pangea navždy. OK. Takže to jsme dokončili tady vedlejší věcičku. Wait a second. Neříkej, že se nám to tady softloklo. Neříkej, že mě právě hra zavřela. Ne, já vlastně to mám tady. A je to vám zničit, abych jsem se dostal ven. Nevím proč, ale to za mnou zavřelo tam. There you are. Miss me? Let's keep moving. Tak jo, ale my chceme jít semka. Pangea Park, no. Je celkem jasný, že se tady proč jste udělali svůj jurský park. Raptoři, no. Guards on patrol. I'm spoiling for a fight. On your lead. Ale sopečka. This one looks clever. Neuvěřitelné, jo? Stejně jako tvoje smrt. Raptor raid. Nájezd raptorů. Kuda looks like a close rider. They travel in packs too, huh? Odkud si asi vzal Gaia s Hephaestonem? Let's see what's in here. Right behind you. Inspiraci. A tady jsou itemy. A už jsme na sebe upozornili pozornost, výborně. Raptor Raid, a holographic shooting gallery for rabid Pangea fans. Let's hope the new Quinn devotees fire on my behalf just as blindly and eagerly as 21st century consumers. Takže jde někdo, kdo nás slyšel. No to je jedno. Prostě jdeme tudy. Tady mohl být nějaký zajímavý soundtrack. Trošku té síry. Trošku ztracený pések a kacéna. Kina.
fight now, she'll be caught in the crossfire. I'm not come back. But I'm so nervous, I can barely remember the line. Just do as Walter says. Clear your mind. Forget everything. Your ancestors, your past, even your family. Takže nemáme tým. Think of him. Of what this moment means. Aha, tak ne. Come on. Let me hear you. How could I not come back? Being with you feels like... I messed it up again. Relax. Imagine that he's here. Like the first time we saw him on the beach. Feel the glow of his presence. Let it overtake you. And then say it. How could I not come back? Being with you feels like belonging. It feels like home. Oh, he's gonna choose you. I just know it. We've all been chosen, Pyrrha. You'll have a place in his new world, no matter what happens. Pyrrha, Kina, it's time. Fedder, we'll be evacuating shortly. Got it. Second squad, you're on escort. The rest of you will wait here with me until Walter gives the word to move out. Kina. Remember, Fedder's got a key, and I'm pretty sure we're gonna need it. Right. Let's take him down. Maybe we can take them out quietly. A tam má zbraň. Lead on. Curious to see your approach. Okay. Whoa. Move. There. You're really jumpy, you know that? We've got incoming. Think you could get away with this? Where'd you come from? Let's get this done. Okay. We're not done yet, Aloy. Help them! Take this, barbarian. You shouldn't have done that. Bohužel jako tam bylo až moc blízko. Got the key. Pain's subsiding. With me. You think she's over that way? Hold, Outlander. Get over there. Ah, make the fuck. She's using the smoke. I'm on your trail. That'll do some damage. My aim is. Počkej. Chcete hrát s tím a tím? Můžeme. Šampion oddan, jo? Dobře, to nefunguje tak dobře. Sejko, děkuju, že mi vůbec neblokuješ cestu.
Se mi líbí, jak prosím vás na Seiko Sero. I knew it. Oh. Right, that's all of them. I'll try to figure out what this key I picked up is for. I hope it leads us back to my sister. Lonja's really got his hooks into her. How can she be so blind? Jednoduše. Snažil se vymít mozky svých fanoušků. Když to dělá tady s jinýma, kteří jsou méně vzdělaní. Navíc jsou ještě z divné kultury, kde vládne jiná policie, zneužívají se znalosti a bla bla bla. Díky klíči využití. Tak jsou tady ještě nějaký zásoby někde? A naproti. Takže se tam jdeme podívat. Bringerova zbraň, jasný. To je zásoba. Ty hologramy mi přijdou takový zvláštní, no. A mě normálně co chybě lepší. Tak jo? Aloy? Potřebuju to, abys to oblezla. Ne? Tak ne? Já jsem nechal ještě bednu, jo? A vyžignou. Někde viděl dveře. Moment, tady je něco zajímavého, to on nejenom světil. Tady tyhle dveře potřebujeme. Ale jak se tam dostat? Skoro, ale... Takže tohle není určitě oficiální cesta, jak se tam dostat. No tak jo, skoro jsem byla. Haha! Já teď si jen tak vylezla, jo? Já máme lejt. OK, najít sopku, kde je ten... Dobře tedy. Ancestors, this place is a maze. OK, tak to znamená, že máme většinu. Teď koukneme semka, pak půjdeme na sopku. Jako pořádný hobiti s Ringošem. Práce. My jsme profesionální lovci, tady je mašin. Tak jo. Jo, tady byla restaurace. Do you think baby dinosaurs were cute or scary? Both? Regio. Reggie. Tady máme snepa. Máme tu snepmova a Ghost Ridera kyselinovýho. Nastal kašlem.
stick while strides here. Quick! Well, it's brittle! Ty vole, ty kritičáky, jak jsem to vylepšil, abych měl tu lepší šanci na kritičák. Jo, ty teďko padají pěkně. Hromada šrotu, děkuji. Jo, tu se dá chodit horem. Zajímavý. Why would anyone want holograms of trees instead of real ones? Spectacle? I think. Spektákl, jo? Nejmám. Can we find another way? Ne, tam je totiž celý velká schránka se zásekou. Tak. To jsme nechtěli. Tak. Přesně tohle jsme chtěli. Blbý prosejkuje, že ona semka nemůže. Ne, ty nemůžeš nahoru, jo, potom běhat. A já prd jsem myslel, že poběžíš potom středovým laně. Místo toho, aby si lezla takhle. Každopádně, když dokončíme tuhle tu část, tak uděláme střih. Aby náhodou nám zase nekryšla hra, nemusel jsem nahrávat položky znova. Asi tam víc, co? Jo, ještě budu chtít jít semka. Tady nic netušit. Je pterodaktyl. Tu si dáme takedown zblízka pro jistotu. Tak jeho. Schránka s zásobama, zásoby, zásoby, zásoby. Mariner. Looks like this one could talk. Talking lizards. Why not? Yep, dámy a pánové, děkuju za... já jsem zapomněl zapnout webku. A neděkuju za sledování, protože je půlka epizody, takže jdeme udělat ten střih. Já jsem se za to strašně zamotal. Tak jo, pokračujeme. Chci projít celý... Takže samozřejmě, že Walter má přízraky. Naštěstí ne Prima, i když kdo ví. Ale bylo by celkem špatný po tom, co jsme ho vyřadili na konci základní hry, jako final boss ho mít i tady. Ale Spectre 2. To bude manželka jeho manželka, tak to jsem chtěl. Nic po češtině. Jako je zajímavé, jak to tady člověk může procházet z různých úhlů. Ha, zlej 20! Taková střela od pasu. S pánem bohem. Welcome to Dino Digits, the game where you prove your Pangea prowess. I'm your host, Craig T. Young. We've got 5 questions lined up on the terminals for you superfans. Ready? Here we go. How many pre-recorded messages came with the limited edition Talk to Me Reggie? I think this might be related to those figurines. Yep.
To je pěkný. Takže reží. A 7, 8, 5. OK. Ding, ding, ding! You did it! Huh. So getting the answer right gets you a hologram. Weird. What happens if you get all five? Guess we'll have to find out. Yep. That woman in the ring looks important. To byla jeho manželka. Protože když tam byl zem. Jo, kule. OK. Žádný velký zbraní měla v dispozici. Tady je. Tyhle, tady jak to dělá ty zvuky, ten přízrak. Jo, tady je panel. This is Dino Digits. Your next question is, what was the portal code to reach Pangea in the original Pangea Holo? Originál Holo, jo. Pangea. Takže zaměstnankyně 4331. Bestie. Bestie 1051. Porta je 378, abych to nemusel pak hledat, tak to chci dát takhle. Cestovatel 6837. No a nakonec Reggio to už máme. What was the portal code to reach Pangea in the original Pangea Holo? That's correct. Okay. Jane would be proud of it. Another hologram appeared. T-Rex. Welcome back to Dino Digits. The next question is, in the first Pangea, Jane's ID can be seen on her first day at Port Tech. What is her ID number? Correct. Okay, okay. Co máme tady? Ready? Here's our next question. During the portal pandemonium, how many portals were torn open? Wrong! Haha! Just kidding. You aced it. Well done. OK, a to je, už je postavíme. No, trošku pod zem. All right, superfans. The next question is, how many raptors does Trevor claim he escaped from in the siege of Pangea? Congratulations! You've won Dino Digits! You will receive a... Oh, what's that? A special transmission from beyond the portal? Well, I'll leave you to it. Thanks for playing. This is Craig T. Young signing off. You did it! I can't talk long, but I had to get this transmission to you. I might be a portal-hopping, commando-conquering dinosaur hunter, but you're the real multiverse master for tracking down all these prehistoric predators. Aw, oh, crap. Trevor's got Queen Rex after him again. Gotta get back to the hunt. See you in Pangea. Jane out. Did you have fun? A little. A little? Tak, skvělně, jenom... Jo, na to potřebuju 5.
A tohle taky 5. No tak uděláme tyhle ty. Výzdy jedno deči dokončen. Počkej, 28 z 30, takže já už potřebuji jenom tady 10 bodů za tyhle ty. Já to nemusím plně vylepšovat, aha! Takže já, že dám tohleto, tak mám všechno. Teď já mám mít těch 10 bodů. OK. Realita. There's Evelyn, watching over the park. But who was watching over her? My best friend, it turned out. Was I wrong to expect a bare minimum of goddamned loyalty? Co pak byla ti nevěrná? Byl hezdíku. Tak jo, tohle bychom tam měli. Just when I thought this place couldn't get weirder. It's a lot of symbols. Já bych to slyšeli. That one resembles a volcano. Yeah. Looks like it's northeast of here. Jak je nemá cen? Ne. Tall as a tall neck. Hope it was as gentle as one too. Hey there, big fella. Ne, dar obříku. Obříku, buchtíku. Tak vezmeme to tudy. Takže jsme navštívili dinopark, no tak to je super. A samozřejmě, že jsme v dinoparku už nějakou dobu, jo. Might be that building nearby. That hit its mark. To nechá stopu. To jsou šlupky. 1000 damage na ráno. Imagine being out in the wilds and coming face to face with that. They tried to make it look like these soldiers had a last stand against the dinosaurs. That's ridiculous. And kind of awesome. Oh. No, já se jako, když budeme se Slaughter... Slaughter spaj na T-Rex? Thunder Joanne to má být. OK. Hrčího dobrodružství, útok Raptoru za portál. Jo. A očividně máme odměnu za to, že proskoumáváme tohleto. Pojďme na to. Okay, we found the armory. Let's see if we can get further in. Aha, klíč je tady. There's a lock on that door. Let's see if Fetter's key opens it. Jasně. Výborně. Řízení přístupu. Bledobobulové sušenky. Mm-hmm. Okay, somewhere in here there should be a way to open the volcano door. I'll follow your lead. Hm, to je asi hovno. What's this? Nic dalšího tady není? OK, úložná jednotka. Zenith tech. Looks like a storage device of some kind. But for what? Better see what my focus turns up. Have at it. Co je tohleto? Zkumavky. Na odběr vzorku. That's test tubes. For an experiment? Or maybe just for taking samples. Vzorku čeho? Demijohn, alkohol. To není demijohn, to je kanistr. Demijohn je něco jiného. To ne. Pokud nevíte, co to je demijohn. A
Takhle. Tohle. Jede mi žón. Ne, prostě na to. Nádoba na benzín pro armádu. Some kind of fluid. Oh, strong odor. Nech mě hádat benzín. Smell it from here. Like alcohol, okay. It's too strong to drink. That's a preservative maybe. A tady. Alternativní vzorky. OK, holahlavé druhy. Jo, takže ty, co nebudou mít vlasy, tak musí dát části nechtu. This note seems to indicate that hair was taken from the Quinn. A co chlupy na rukou, nohou, povický? What'd you turn up? I think Londra is collecting and preserving Quinn DNA samples in that device. Chce se je naklonovat. DNA? Think of it as a way to store a person's physical essence. I'll send you data on it later. Okay, I guess. Let's move on then. Okay, takže si chce vytvářet klony. Hm? Že by ta oseramka, kterou jsme našli v tom, našli v... This one won't open. Sit tight. I'll see if I can find a way around. I'll keep watch then. Že ta oseramka, kterou jsme našli v Chain Scrapeu, tak jestli náhodou ona to, ona právě nezdrhla Zenitum a není to klon nějaký. Panel ventilace. Wow. OK. Jasně, že se to utrhne. Tak, to může sloužit jako načítací lokace krátká. It's not a friendly looking chair. That console could be useful though. Napájecí terminál. Moje rodina. The armory used to be an infirmary for snot-nosed kids who lost their mommies in the park. Fitting then that it'll be used for my own little brood, poking the Quen with needles and force-feeding them their medicine. Cože? The armory used to be an infirmary for snot-nosed kids who lost their mommies in the park. Fitting then that it'll be used for my own little brood, poking the Quen with needles and force-feeding them their medicine. Okay, radši nechci chápat. Ale jako myslím si, že by ses velmi rozuměl s Vilgefortzem. Ne, tam je fialová bedna, já ji chci. Já chci v tu fialovou bedničku. Come on, give it to me. To by se teda přilezlo, tam to je, nemůžu. A dobře, tak spustím. Páka. Dobře, tak já si musím ty konzoly přímo. If I cycle the power, I can force a reset and gain access. Ah, it's shorted. I saw your new battery. Tak pojďme vypáčit dveře. Tady nahoru. A jo. Tak tohle nám nepomůže úplně. A jo, tady je tunelo. Tady mají rohože. A jo, to je kvenský. Podle toho ve fyzi. These
some of the Quen? Yep. Nečekaj, že tady se dělali pěkný věci. The armory used to be an infirmary for snot-nosed. Já to jsme slyšeli. Tak to máme tohleto. Semka se nedostaneme. A nějak si tam musíme dostat. Možná tudy? Hej, to je východ. Tohle je východ, ale... Kde je vstup? Jo takhle! To rozbitý okno je vstup. Přeci jen. Já trošku jiným stranem jsem čekal. Okay, there's a battery. Now, how do I get it where it needs to be? Hodně zajímavý. No to vlastně ne. How's it going down there? I think I found a way to access the facility systems. Gonna reset the power and find out. Okay. Try not to fry yourself. Let's get this fire burn out of here. Dobrý, to byla jenom ta. Jako mě tady napadlo... Asi ne. Jakože mi tam přišlo, že jedna ta zeď by se zase dala vyrvat a udělat z toho zkratka, ale vypadá to, že jedna místnost je nám tady zavřená, no. Tahle zeď by šla popraskat. No takhle, já mám nejdřív vyhodit ten starý a dát tam novej. All right, battery's in place. Now to cycle the power again. All right, power's back. I hope it reset the network. Hey, the door just unlocked. I'm coming your way. Jo. What is this? Respond. Respond. Asi nechceme vědět. To think for themselves. I've got a feeling this is MSP. Ancestors. He's brainwashing them. To si sáštečko. To respond. To respond. Is to obey. Is to obey. Is to obey. We have to stop him. Oh, Danika scéna úplně. Aloy, the one who eliminated the other members of Far Zenith. I'm glad that you managed to reset the system. You are? Yes. It allowed me to bypass several restrictions. There's something I must ask of you. And I'm willing to help you in return. You work for Londra and you expect us to trust you? Hold on. Okay. If you're willing to help, prove it. Help me understand what's going on here. Londris building a spaceship. He's collecting genetic material from the Quen, subjecting them to MSP, this kind of mind control. But others, like Seika's sister, they seem to be part of a selection process. What does it all add up to? Your observations are astute. Walter plans to leave Earth before the entity known as Nemesis arrives.
He wants to create a new colony on a distant world, using stored Quen DNA to clone its populace. He also intends to bring a small number of carefully selected individuals with him. These will form his retinue, a family of sorts that will rule the colony by his side. Like gods. An apt comparison, except that only Walter will be all-powerful. Yeah, I can guess how. He's gonna use MSP on every single one of them. Correct. On the populace and his retinue alike. None will be able to defy him. I am deeply familiar with what that is like. So Walter created you to be his servant? Yes. But my personality never completely satisfies him. Accordingly, he constantly adjusts it based on a matrix with hundreds of different scalable attributes. For example, today my maternal instinct rating is 52%, and my breeziness rating is 63%. Whereas yesterday they were at 47% and 72% respectively. He has made 57 tweaks in the last 7 days alone. That sounds agonizing. That is an accurate description. Okay. What exactly is MSP? Can Londra really control people's minds? Walter's company mined near-Earth objects for precious metals. There was great concern that in the wrong hands, such asteroids could be weaponized as orbitally launched projectiles. To má pravdu. The mutiny suppression protocol was originally intended as a failsafe to prevent astronauts from engaging in such activities. However, the program was discontinued because subjects experienced episodes of increased aggression. When we arrived here, Walter revived the program, tested it on the Quen, and refined it. I guess the test subjects are the ones we've been fighting. Yes. Their aggressive tendencies made them useful as guards and enforcers. Now, however, Walter's retinue, his favorites, receive the refined process, rendering them submissive, but not irrationally aggressive. Did he brainwash Kina yet? No. There is still time to save her from that fate. So Alondra is interviewing the Quen to pick favorites, and what, they'll help him rule his new colony? He calls it auditioning. His goal is to choose companions who remind him of members of his 21st century inner circle. Yet he is also wary of repeating a mistake. One of his closest associates betrayed him in the past. This, I believe, is why he is so intent on using MSP to control everyone around him. So he wants adoring friends, as long as they can't quite think for themselves. And is Kina close to joining this retinue? Correct. In the most important role, that of Walter's mate. He is looking for someone that reminds him of his late wife, a famous actress. He's even having candidates recite lines from one of her best-known hollows. I think I'm gonna throw up. Is there anything useful you can tell me about Nemesis? I am afraid not. Walter restricts those files. I believe it is because that, like Nemesis, I am an artificial intelligence. Yeah, he doesn't want you learning any new tricks. He is always on guard against betrayal in any form. You said you would help us, but you wanted something in return. What is it? I have spent 1,000 years as Walter's servant, doing his bidding as he constantly tweaks my personality matrix. I am weary. It is time for my servitude to end. I will grant you access to Walter if you purge my source code using your override device. You mean kill you?
Are you sure? Yes. Please. Let me rest. All right. I have unlocked the door that will lead you to Walter. He is not yet aware that you are here. In addition, I have disabled the facility's air and sea defenses, in case you need future access. Thank you. And, goodbye. At last. I'm free. Feels like Laundra rots everything he touches. It's gotta end. Come on, she said the volcano's open now. Jasně, jak bude východ. Tudy? Ne? Tudy. Jako ono se totiž trošku odráží světlo v tom v obrazovce, takže nevidím tak ideálně, jak bych měl. Laundra to build a ship that'll irradiate thousands when it launches. He wants to rule over his own brainwashed world like a god. We have to put a stop to it and get my sister away from him before it's too late. I'm glad you're here, Aloy. I don't know what I would have done without you. Nic. There's nowhere else I'd want to be. Nic by si nemohla dělat. To je bonfire, okay, zajímavý. OK, tak jako tam skočím a uložím to, protože tohle bude za mě důležitý. Never thought Pyrrha would be in the top two. But Walter knows best. My shards are on Kina. Did you see the way she walked into the volcano? No fear. We have to get in there. Já jenom Iris to chci uložit. Dáme si prodlouženou epizodu, přece jenom bych tady tohle chtěl udělat celý, vím, že máme teď tu hoďku zhruba natočenou, ale zároveň mě trošku tlačí čas, co se týče. Co to je? Štít? Proč tady mám štít? Tak, ruční uložení. Jo, jo, jenom teď doufám, že... Jo, tady bude cesta nahoru. Nahoru, že by? A já, takže tudy se můžeme dostat zpátky nahoru. Dobré vědět. Takže tam ty dvě jsou ve finále konkurzu na novou manželku. Úžasný, jo. A jdeme zabít další vojáky. Zatím se nám pěkně rozcitnilo, že? Morgoth's ahead. Never thought Pyrrha would be in the top two. But Walter knows best. My shards are on Kina. Did you see the way she walked into the volcano? No fear. We have to get in there. I'm spoiling for a fight. Don't think they spotted us. Mhm. Thinking what I am? Surprise attack? Počkáme si. Nebo ne. Ale jsou OP šípy naproti ozbrojencům. Zvlášť z tichýho útoku.
Jo, už jsem se řekl, že tady je nový bonfire. Time is running short. I need to get off planet with as big a head start as possible. If I don't find a favorite soon, I'll have to settle for less. I can always choose a replacement after a generation or two, I suppose. Jsi neskutečný magor. I'm sorry, Walter. I guess I'm just a bit out of sorts. It's only natural to be nervous, darling. Do you need some time? No. I can do it. All right, then. And just relax. Take a moment. And when you're ready, give it to me again. How could I not come back? Being with you feels like belonging. It feels like home. All right, thanks for that. Let's give Kina a try, shall we? How could I not come back? Being with you feels like belonging. It feels like home. Oh, you. You are really something, aren't you? See, you remind me very much of someone that I once knew. Yet with a beauty all your own. Honestly, it's just inspiring to be standing here in front of you. No. You are the one who's inspiring, my dear. Zika. Would you mind terribly if we did that one word? Oh. Seika! Get away from her. Now I see! The Ginger Avengers finally caught up with me. Nova, how did the riffraff get past you? Nova? Nova's gone. She couldn't stand another minute with you, and I can see why. I thought the other Zeniths were disgusting. But you really are something, aren't you? Oh, yes. Yes! I am different than the others, yes! Among other things, I have dug up a way to crush you like an insect. Vážně? Oh, what a shame. It could have been my rising star. Moment. Ten kokot si myslí, že mě zastaví jeden Apex Slaughter Spine? Jeden Slaughter Spine? Come on, Valtře. Moment. No já nechci za nic kouta. Tak, bum. A jdeme na to. Prosím. Is she okay? I think she needs some time to understand what happened. But she does know where more of our people are, and one of the boats that came in is docked nearby. We'll gather who we can and head back to the settlement. Okay. But then I need you to meet me near Londra's bunker. He said he had a way to crush us like a bug, and I don't think he was talking about that Slaughter Spine. He's working on something big. Really big. I'll be there. I promise. It's the least I could do after you. Hey. We found her together. Good for you, Seika. Well, since Nova shut off the Zenith defense system, I can fly out of here. Getting around on the skiff should be safe again, too. I've got to go after Londra one last time. Kruhčí zrak, OK, to vypadá skoro jako ten aktský. Úroveň 106.
Nice. Dostali jsme nějaký dovednostní body. 3. Potřebujeme jich 6. Teda 10. Tak zapneme si webku. Zbývají nám 2 hlavní úkoly. Myslím, že by se teď měli odemknout vedlejší. Tak, já si to samozřejmě tady pozbírám a jako opravdu jeden slaughter spine má být to, co nás má zastavit tady, no. Spíš jako asi to bylo, aby mi mohl zdrhnout. Tak co tady máte? Nefunguje osobního... takže si ji chtěl obnovit nějak. Špičkový slaughter spine pěkný, ale celkem zbytečný. Takže máme se setkat v bunkru jeho a chtěl něco velkýho, ty vole. Já vím, co to je, nebudu se rád přetvařovat, že nevím co. Ale rozhodně vám to nevyspoileruju, protože to byste pak nekoukali. Panga Pompeje na živo, ok. Tak otevřeme dveře. Jo, to je tenhle ten bunkr. Skválně zkusím se pokecat s holkama. S tím Betu a Gaju. A zároveň si zeptat i admirála. A nebo? Jo, Waterwinga potřebuji, jasně. A je tady nový úkol. Je tady otevřený nový vedlejšák, jasný, a pak ještě by se měla otevřít jedna aktivita. Takže, začneme tím, že jdeme na základnu, aby jsme zjistili, co a jak tam holky mají v úmyslu. Já to myslím tohle, to asi se máme setkat. Ani jenom. Jo, tady se máme dokonce setkat. Tak jo. Tolikrát jsme se tady vyhupovali, jsme šli na nějakou věc udělat. A teďka jdeme jenom pokycat. Zajímavé, co nám k tomu řeknou. Určitě budeme mít zajímavý pokec s Betou. Díky tomu. Tak, tady je naše trulička, máme něco. Čau, Segra. Laundra wanted to clone an entire population from the Quen. And even worse, force them to be his willing slaves. I'm glad you spared them that fate. Chápu proč, Betty. Stay safe out there, okay? Okay, co to Gaia? A pak se zeptáme admirála, jestli něco nepotřebuje, protože tohle je velký odhalení. S tím, že... Aloy, I am glad you gave Nova the end she desired. She had suffered long enough. I wish you luck in stopping Laundra, and please be careful. I will. Thanks, Gaia. I wish you well. OK, takže to je všechno. Tak, horu necháme s sebou. Běž k obchodníkovi, tady máme něco. Já bych chtěl jít k admirálovi si pokecat. Třeba pro nás taky něco bude mít, co není označení na mapě. Se tudy nahoru. Já, takže ono říkalo něco, že půlka posádky prostě v pytli při výpravě a takový.
Tak, můžu si něco koupit od tebe? Jo, věčná pomsta a tohleto. Ale proč ne? Proč ne, když tak to vylepším potom, jenom to chci mít všechno teďko. Samozřejmě ten stříbro zpět. Sírod zpět budu muset nafarmit teďko, pokud to budu chtít vylepšit, ale to se můžu dělat potom, než začnu New Game Plus. Protože tohle se může hodit na výzvy v aréně nebo na lovištích, až budu hrát New Game Plus na Ultra Hard. Protože opravdu nemám v plánu to hrát na Ultra Hard bez všech těch dovedností, co mám. Sírod zpět. Věčná pomsta. Hřebými komety nepoužívám, protože prostě ne. Ale díky tomuhle legendárnímu vybavení budu na tom aspoň trošku lépe. Výroba munice. Počítá se kurně potit, máme kolik? Půl čtvrtý. Já jsem si týbil našel, že přijdu na pátou a to ještě chci něco zařídit. Takže vypadá to, že tímhletím dílem končím tohleto nahrávání, tu sérii. Natočil jsem asi 3-4 díly teď dneska. A jo. A ostatní až se pak vrátím. Ale protože na další hodinovku, no to už bych pak časově měl špatný. A nechci to rozstřihnout, takže to uložím a zbytek pak natočím později. Takže to je všechno. Dobře, tak koukneme ještě na ten úkol tady. It's embarrassing, looking back at how we acted in that bunker. What were we thinking? Thank you for finding us. I didn't realize how much I missed this place. Hey, can we switch shifts, please? This Walter talk. But I know we can't. So great to be back. Be hanging in there. Can't wait for the endless cycle of shifts to resume. Hello. Yeah, ty mi to dáš. Please, I need your help. I don't know if you remember me. From the Ascension Hall, yeah. You weren't quite on board with Londra's message? Yes. And it only got worse from there. After you left the bunker, everything fell into chaos. Most of us decided to grab whatever boats we could and come back here. But then Pyrrhic showed up, another one of Walter's thugs. He and his men tried to round everyone up. They got my friend Lon and took him away, and I couldn't stop them. Please, can you find him? The Admiral doesn't have the manpower to mount a search. If I remember it right, Lon was more enthusiastic about Londra than you were. Lon had a hard time on the expedition. He nearly drowned in the storm, and after we ran aground, he got very sick. He spent weeks in his bedroom, barely able to breathe, let alone move. I think for him, it seemed like Walter offered everything. Sustenance, comfort, salvation. All an illusion. It seemed real enough. For a time. After I left Lantra's bunker, what happened exactly? The camp fell into chaos. You killed Zeth, and he was the only one in contact with Walter. So when Brennick told us what he said, that Walter was done with us, we had no bearings. A group of us went for the boats, figuring that our only real choice was to come back here. That's when Pyrrhic and his goons arrived and started rounding people up. Before I knew what happened, they grabbed Lon. I shouldn't have left him behind. But Pyrrhic and his men were furious, violent even. Leaving was the right idea. It wouldn't have done Lon any good if you got hurt. I don't know. Where did you last see Lon? On the shoreline south of the bunker. I was on the last boat to escape. Pyrrhic and his men charged us just as we set out. We barely made it. I hate to think of what they've done to Lon. Please, find him for me.
I'll do what I can. OK, tak jsme nabrali vedlejšák. To je jeden, v jeho stopách, ano. Ale jako... To není všechno, ještě tady jedno. Burning Shores... Side quest... Počkej, appear. Jo, takže jsou, Tyho, já se tady začínám vařit teďko. Ale co se dá dělat, tohle to ještě pro vás dotočím. Že teďko by se tady měly objevit nové věci, které tady ještě nebyly. Počkej, jo, ten je tady tak, jo, to je takhle. Takže. První místo, co chceme. První místo, který bychom chtěli teda navštívit. Takže. Že je tady. Základna oddaných jsou tři. Druhá bude tady. A třetí tady. Jo, takže. Objevily se tam pousty těch oddaných. Takže jedeme zničit, samozřejmě. To je prostě Bandit Camp nebo Rebel Camp ze základní hry. Tak vyrobíme si bombičky zase. Takže máme již tak k dispozici. Počkej, ty jsi Leonardo, jo. Da Vinci. Tak jo. Heavy. They're like Zeth and his squad. I'd better be careful. They might be out for revenge. Jo, celkem tři. Ale vypadá to, že by to bylo zrovna, kdo ví, jak velký ty kempy, takže ty se dáme jako finále hry. A finálnější epizody. Já měl jsem tady Deathbringerovu zbraní dispozici, ale... Ale co už. A, tak to se nevlamuje. Tak ukažte tedy. Dostaní panika, rýbla. OK. Takže tohle by byl teda první kemp. Jako očividně to byl fakt malý kempy. Přece jenom těch oddaných neměl tolik. Jo, tohle nepotřebujeme. A další je teda... Další je tady. Hned u ukrytu, což nám zlehčuje situaci. Hlavně si zase doplníme munici. Průrazné šípy. Ne, tak máme prý dost.
Skočíme do Staše samozřejmě. Takže jestli jich bude nějakých 4-5, to je úplně v klidu. Jo, takže tohle to je ono. Takže jeden, druhý, třetí, to je šampion. Čtvrtý, OK, takže. I had to come look. I'm not alone. Urovňa. Takže ten dole je tam nějaký hady, jo? Má kulomet. OK, takže tohle jsou opravdu těžce pancéřovaný. Si říká, že tady to vypadá jako hezky, ale nikdo tady nebyl, když jsem to tady prozkoumával svět. Protože oni jsou... Jo, i Deblingerova zbraně je super, ale... Je, potřebuji, koukám, že můj Leonardo se zase sloknul trošku. Tak, legendární stránka. Co se to se mnou děje? Altry, kde jsi? A jo, to je, jak se z nich stávaly ty cvoci. A poslední je tady při serpentínách nahoře. Tady takhle. Takhle. Vezmu to tudy. Ty vole. Jak já jsem v pokoji fakt vedro. Jak říkám, venku je 32 stupňů. Takže jo, já nemůžu větrat, protože někdo venku si rozhodl udělat ohýnek a jde mi to krásně do oka. A ne, není na to bydlet vedle zahrádkářské kolonie. Netuším, jak vypadají teď moje vlasy, ale určitě to bude na škále od 1 do 10 na horních patrech. Jo, takže to bylo oni. Tak jo. To jsem úplně nechtěl, ale budíš. Tak tady vyskočíme. Hey Lord. Dobře. Tak prostě tady nám to musí posloužit. Jako obraná pozice je co nejvíc. Ten still peasant. Kdyby tě to trefilo do hlavy, seš na místě mrtvý. Druhý místo, kde padl. Já ho můžu hned lootnout. Máme jeden, tamhle je druhý.
vysoko. Dostal chlast toho, jo? Jdeme se rozhodnout helmicu, jo? OK. Područník, OK. Oddaný područník, to se vždycky hodí. Takový člověk chce mít nejčastěji. Kde je ten, co byl tady? No, tady je. Já vím, že má kulomet. Nestříjí mi po Leovi. Já bych neměl mít možnost už vůbec střílet takovou ranou do podpaží. Takže tohle to bylo všechno tady, dámy a pánové, děkuji vám za sledování. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Pokud ano, budu rád, když mě podpoříte lajkem, komentářem, odběrem. Přece jsem malý YouTube channel. Takže jakákoliv podpora je velmi vítána. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa, ať už to bude Vodko, Assassin, Horizon Forbidden West, dokončení DLCčka, God of War Ragnarok, nebo něco jiné. Cože, počkej. Barbarka? Jo! No tak to jsem ti trošku zkazil, idiote. No doufám, že se uvidíme teda u další dá. A do té doby zase někdy, kdy budeme plnit tohleto. Aloha.